Jmenuji se Jerod Neider. Ve 29 letech jsem se na rodinné dovolené ocitl v tragické situaci, když jsem na pláži skočil do vody a ochrnul jsem od hrudníku dolů. Navždy jsem změnil svůj život. Jednoduché úkony, jako je otevírání dveří nebo vytahování věcí z ledničky, byly téměř nemožné. Zjistil jsem, že jsem při cvičení zcela závislý na terapeutech a nemám naději na nezávislost. Pak jsem našel světlo naděje ve Fraser Rehab v Louisville v Kentucky, komunitu lidí, jako jsem já, a tělocvičnu s dostupnými posilovacími stroji HUR. Byly navrženy tak, aby je lidé mohli srolovat a cvičit na různých typech invalidních vozíků. Pneumatický odpor pomohl uživatelům dosáhnout malých zisků, pouhých 10 kilogramů. A sledování individuálního pokroku pomohlo uživatelům udržet si motivaci. Když jsem poprvé viděl svůj graf pokroku, bylo to víc než jen údaje. Bylo to vzrušení. Hmatatelný symbol znovu získaného potenciálu. Přešel jsem od snahy stisknout 2 kg k benchování přes 14. A časem jsem viděl 400% nárůst své síly. Zařízení HUR není jen přístupné. Je navrženo s ohledem na mě, sleduje každé malé vítězství a umožňuje mi získat zpět část nezávislosti, o které jsem si myslel, že jsem ji ztratil. Nyní se mohu sám bez pomoci přemístit z invalidního vozíku. Znovu jsem získal schopnost otevírat dveře a sahat na věci, a to doslova i obrazně. Dnes žiji s nově objevenou vytrvalostí, která sahá daleko za hranice posilovny. Kontaktujte společnost HUR ještě dnes a vyzkoušejte si rozdíl HUR.